fučí. Tomáš. Ale bacha, zas to tam spodne. Fotku, že jo? Bacha, Mira. No. Otoč se tam, Mira. Ty se otoč, vole. Y'all get some fresh air. Mira, bacha. No, potěš, kámo. Možná mi to pochází. Ne, špatně, já nemám. The stamp on your hand is good for today, tonight, and tomorrow. So y'all come back and ride for free tomorrow. Okay, good luck. Y'all on the left-hand side over there, that mountain, there's a beginner Great Smoky National Park. About 7 miles wide, covered 1.5 million acres. Second highest peak goes to Clemens Dome. It's about 6,643 above sea level. Jakolik si pojedeme? To budu mít nadokumentovaný, ne? Jak kece. Bazen. Takový bazén by mi doma stačil. Že paráda, osvětlený ještě. Ty vole, už to praská. Už to praská. Už to držte. Už to praská. Tady kdybychom se zřítili dolů, celá lanovka. Ty vole, to by bylo něco. To by bylo zážitek. Milo, to by stočil, co? Tak se paráda dolů. Bude točit. Jak si kameru zavěsil na krk a všechno by se natáčelo. Oh, mám kameru. Ty vole, už se to zaseká. Už se to dalo. Nešpatně. Srandičky, srandičky. Pičovinky a Big Midi. Až se vážně něco stane. Buďte tichu. Remeto, jak to, že nejseš u mě? Já jsem domluvený, že tě Rosta vyhodí, rozumíš? Aby nebyli svědci, tak... A já pak vyhodím Rostu. Tady se někdo poblil na sklopu, je to jakýsi maskný. On se tak zaplachtí do toho bazénu, ty běl, ty vole, už se to klepe. Už se to klepe, už se to klepe. To je dobrý pocit. To je horší jak v letadle. Ty takový nějací lidi, co mají panický strach, tak ti musí být šílený. Ale ty jsi tak příjemný, ty jsi tak příjemný cestu, jak nás to zvládl, že? Tak mi jakási koliba dobrá dolů. Bude nějaká restaurace. Hey, y'all, take a look out for the car, that center cable you see out there, it's called a haul cable. That's what's pulling us up the mountain, that's what's pulling the engine down the mountain. The cable on the outside are stationary. Our works work on a jukebox system, we both are side by side, work like a big old grandfather clock. This highway we're going right now is called a bypass in case Denver's busy. That takes you right back to Pigeon Forge. If you're doing 1 or 2 miles, speed it up. Toto, no, to je ta cesta, po které jsme... Jsou ti medvědi? Ten klavír v reakci. Medvědi budou tady na vrcholkách stromu, jak koaly pověšený. Ty je vlastně. On z toho má. Tak to je v prdeli, to je v prdeli teď. Nech to. Myslím, že to nic není taká... No, už se houpeme, Marcela. Myslím, že už ty šrouby jsou povytažený pod náma, kurva, chlapi. Držte se. To by byla zlaňovačka, ty. Video. Jsem se počural z té vyšetřené. Ale hovno, to jak už vysíš, tak už to je dobrý. Jsi se odhodla sklimnout. Pustit se, že? Tak máš pevně lánuku. Jak už vysíš, vole, tak už kole, vole, ty, že? A je to strom. Takže já jsem chtěla jít na lánuku, ale vždycky něco vymyslím. Škoda, že dobrý. Kdyby to byla tma, teď by se zhaslo. Ty, a teď takový stroboskop a přední motorová pilár. To je pěda malá, v takovým kopčisku. Tam si měla fotit, Marcel. Ježiže. Tak si to vystrčí.
There's about 50 miles up there. There's no road. They drive up there for 5.5 hour hike to the top. Then now, once you get up there, there's no electricity, no running water. There's no waiting list on top of that. Nejde tam ty hory, říkám, nejvyšší. Ale slunko si ti dobře to zasnul. Kurva, ono se tam má svítit, ne? Jaká? Počkej. Kurva, kde je ten? Tak spíš k večeru, nebo prostě ráno. O, tam ty hotely na hore, tam to musí jít. Okay, we all look on the left hand side, you'll see that chalet with big round windows, called the cliffhanger. There's only 6 inches on that chalet from the driveway only, the rest on steel. That was built back in the 70s by the founders, I can donate. Moderní sled. Ale už je hodně starý. Ona taková množka. Kdyby tam, kdyby ho někdo chtěl nasrat, tak si počká, nadřeže tu terasu, počká, až půjde popíjet odpolední čaj, kurva. A do toho třikrát bouchne kladivem a letí dolů, kurva. Tamhle. A oni furt přemýšlí, jak zavraždit vlastní manžel. Tak nasadím si tam termíty, kurva, aby to rozdělilo. Okay, this car that we are going over right now is called the Chalet Billy. You guys understand that? Okay. Okay, there's about 800 chalets up here. A third of these chalets are lived in, two-thirds are not. You can rent these chalets by the day, by the week, and by the month. Some of these chalets have built-in arcades, swimming pools, balls, pool tables, and two of them have their own built-in theaters. And shop. Also on our next to our ice room, we have a free show. They're giving free gifts away. And also on the second floor, we have a night lounge that has a full deli and a full bar, and we have bartender and witches on our second floor. On the outside activities, we have go-karts, bungee jumping, water slide, alpine slide, key lamp for the kids, and a chairlift, which is about $3,500 for the top. Čověče, viděl jsi tu žlutou vonku, co je rysku? Upravenou. Tyhle, jak to bylo úplně jak si že ta žlutá? To už metálí? Kde ještě to? No tady mají medvědy. Kora, my tam hodíme medvědy. My se tam honíme v lese za medvědama a tady, že? Ale to není ono takové. To je chrápek, kurva, medvěd. To jsme mohli autem tady zajít, že? Asi tak. Takže to bychom neměli to zhopávání a... A ta lávka se mi dotkne. A ještě pojedeme dolů, možná. Nevyhodím tiket, Josef, ať máme jak jít. To máš na ruce, to ne? Aby se to nesmazal. Budeme za ním. Tak a teď. Ale není ono. A tady si na tu kundu napravit. Nikdo neodpadl, to není nic. Není ono. Není? Není dobrá? Ale nohy měla. Má celou lidi, no. Prostě. Strašně to vstát. Odborníci by byli nadšení.